Byl jednou jeden princ, kterému říkali Měděnec. Proč? Protože tváře měl červené a kulaté jako měděnec. A podeď by neměl, když v jednom kuse jedl, a to hlavně maso. Ano, princ Měděnec byl masožravec. Jednou večer jel z přespolní zabíjačky a křoupal škvarky, když tu slyší. Kam se hrabou škvarky na tu nádheru, pomyslel si princ. Zamiloval jsem se. Až po omar. Kdo to asi je? A hned, jak přišel domů, dal to na starost dvornímu detektivovi. Detektiv hlásil, dotyčná je princezna. Jmenuje se Bledule, anč to je bledá, což má z toho, že je výhradně kulturní a naprosto duševní. Živí se pouze zeleninou a kompoty. Tedy bíložravec, zesmutnil princ, to asi nebudu její typ. Ale kam pak na nás? A hned jí učinil písemné nabídnutí k sňatku. Princezna se zrovna chtěla vdávat a tak pozvala prince na oběd. Jenže jak ho viděla, naskočila jí husí kůže. Jaký to brutální římbaba! Toho nikdy! Prosím, poslušte si. Děkuji, řekl princ. Vy nebudete obědvat? Ale vždyť já obědvám. Ten a žádný jiný. Joj, to byla veselka. To si dal princ do nosu. Očichal celý tucet pugétů, jenom šeřík si odřekl, prý příliš tučné. Princezna slzela dojetí. Když bylo po hostině, odešli chodbou s 13 dveřmi. A na těch 13 byl nápis, nezaměstnaným vstup zakázán. Sem nikdo nesmí, pravil princ, ani ty ne. Totiž tady rozjímám a duchovně se tu posiluji, což učiním právě teď. Čekej na mne v ložnici. Princ dokázal, že se opravdu velice posílil. Ach, to byla láska. Bledule se nemohla nasytit pohled na manželka. Myslela si, a já se před tímhle andělem krmím jako živočich. To je trapné.
A strašně se styděla za svůj žaludek a dvanácterník a vůbec. Ale byli pořád šťastnější a šťastnější. Až jednou takhle po obědě jako když někdo mele z posledního. Snad ne. Princezna přísahala, že zůstane věrná odkazu zesnulého, pročež se stala masožravou. Princezna uctila manželovu památku příkladnými činy. Ihned se provdala za dvorního řezníka, vzorně ošetřovala hrob zvěčnělého a postavila mu pomník z prvotřídního vepřového sádla, co ovšem tomuto uměleckému dílu nesvědčilo teplé počasí. Říkejte si, co chcete, ale byl to přece jenom příběh veliké lásky.